Tak dobrý den. My jsme Ateliér Toast, já jsem Linda Retterová. A já jsem Julie Lupačová. A my jsme se rozhodli nakonec tuhle prezentaci pojmout trošku jako časovou osu, aby jsme vás seznámili s tím, jak to vlastně všechno vzniklo a co děláme. Je to tak. Tohle je naše takové úvodní okénko toho, jak jsme se seznámili. A to, z čeho obě dvě vycházíme, což je taková jako láska ke stop motion animaci. A vlastně jsou to dvě naše fotky toho, jak jsme vypadali, když jsme se hlásili, nebo když jsme se potkali na umprumce v prváku v ateliéru na animaci. A tady vlastně je fotka ateliéru, kde jsme spolupracovali asi 6 let to bylo. A to ateliér prostředí je hodně inspirativní a takový rodinný a to si myslím, že z toho jsme hodně vyrostli. Toto je náš první společný film. Ještě bych k tomu ateliéru zpětně řekla jenom takovou poznámku. Do 2 let to vypadá, že asi skončí to místo, takže si můžete tak jděte na klauzury se podívat na animaci, protože máte poslední 2 roky vidět ten prostor. A tohle je náš film Konec, který právě skončil. To byl a to je naše druhá spolupráce, která už byla v rámci školního projektu. A je to stop motion animace. My hodně rádi pracujeme rukama a vytváříme takový mini světy odrazy reality. A týkalo se to tématu semestrálního zadání 100 let výročí Československa. A my jsme zpracovali takhle jako 100 let Československa na zahrádce. A v podstatě se tam 100krát dokola opakuje jaro, léto, podzim a zima. Akorát tady jsme vám teda přednesli jenom ústřížek. A tady jak vlastně byl založený Ateliér Toast. My jsme dlouho spolu spolupracovali a chtěli jsme založit studio a nevěděli, jak se bude jmenovat. A pak Julie... Málem měla psa, ale moje kočka nám to zakázala, takže jsem ho neměla, ale měl se jmenovat Toast a vlastně to nám zůstalo a proto se tak jmenujeme. A tohle je naše první zakázka, kterou jsme dostali jako Ateliér Toast a je to PFko pro umprumku. Akorát je to zrychlený na 70%, tak je to trošku větší party, než to pak byla v reálu. No, je to taková divočina, zároveň podsta našemu panu Vrátnému. A tohle je první pečící zakázka, je to svatební dort, byl fakt velký, těžký a sladký. A byl pro naši spolužačku Magdu Kvesničkou a tím začala naše dortová éra. Asi. A pak další práce jsme se zkusili něco úplně jiného a byli jsme odsloveni na den animace v Plzni v Moving Station nějak vyzdobit secesní halu bývalého nádraží. A jestli... Vytvořili jsme takový objekt mobil, který zároveň sloužil jako taková edukační pomůcka, byly k tomu nějaké pracovní materiály a tohle je naše společná fotka v momentě, kdy jsme zrovna jakoby přestali mít čas spolupracovat, protože jsme dělali obě dvě diplomku a museli jsme se každá věnovat tak nějak svému vlastnímu tématu. A já jsem se hodně, kromě animace, zajímala o textil a tak jsem v rámci diplomky spojila nějaký tiskový techniky, látky, módu a animace a tady jsou vlastně zanimované některé ty vzory, které jsem tiskla. A vytvořila jsem si značku, která se jmenuje Roe. Já jsem spojila moji zálibu ve zvuku a zároveň v animaci a věnovala jsem se ve své diplomové práci možnostem zobrazování zvuku. A tohle je taková mikroukázka bez zvuku o tom, jak jsem zvuk zobrazovala. Pak přišel COVID. A mysleli jsme si, že budeme spolupracovat, ale vlastně najednou po diplomce byl rok 2020 a lockdown a žehlili jsme roušky, šili jsme roušky, pak už jsme je nešili, pak jsme něco pekli a vlastně jsme tak nějak prodlévali a věnovali se každá svým věcem. Svým věcem a tady jenom skok od té diplomky, že vlastně teďka otevírám studio na Letný, tak jste pak všichni pozvaní, až bude někdy teďka v dohlednu otvíračka, je to ve Verkova 31. A je to moc krásné.
A tady je zase moje pozvánka, kdyby, jak tady Bára z Lustru zmiňovala, že jí nemáte posílat obličeje a avokád, tak mě ty obličeje a avokád, když tak posílejte na Instagramový účet Random Faces, kde sbírám náhodné obličeje a je to taková moje vášeň a zatímco Linda šije, tak já sbírám obličeje. A tady ještě ukázka nějakých dalších projektů, který jsme tak jako namixovali a nezvládli jsme zařadit do toho velkého výběru. A je třeba vizuál pro festival La Pelicula. Nebo nějaké animace pro Egoe a jejich lyže, nebo záložky pro Umprumku. Jo. A tady teda je nějaká selekce našich dortů. Jsou tam dorty slané i sladké, barevné všechny. To je moje super schopnost. No a je to taková předzvěst toho, co se bude dít dál, ale ještě předtím máme na vás takovou jako případnou otázku. Říkali jsme si, že využijeme tady tenhle moment k tomu, abychom vás případně vyzvali k tomu, abyste s námi sdíleli nějaké svoje příběhy o vodě, pokud někdo z vás má nějaký jako hodně, nebo ani nemusí být hluboký, může být. No, protože připravujeme film o vodě, tak jenom vlastně, proč to od vás chcem. No a tohle je teda naše poděkování za vaši pozornost a zároveň popřání Pečakuček 80. výročí všechno nejlepší a dalších 80 nebo i kolik je násobek? 160. 160 nebo... Děkujeme.